Čus, čus, zdravím vás z prvního místa. Nová sezóna, nový tým, noví soupeři a nový fantasy video. Pokud někdo neví, co fantasy fotbal je, ve zkratce máme postavený tým z hráčů z anglické ligy. Když dá hráč gól, máme za to body, když si dá vlastní gól, jsou za to minus body. Když dá hráč gól a já ho nechám na lavičce, jsem mocas. My hrajeme draftovací verzi, kde nejste vázaní rozpočtem, ale rozebíráme si hráče postupně jako housky v krámě. To by asi k představení stačilo. Co se týče kluků z minulé sezóny, jsme teď rozhození každý v jiné lize, až na Toma, který skončil, protože chodí se dvěma holkama najednou a neměl by na to čas. A nový spoluhráče za stolik neznám. Kdeny je zbrojovák, co to zabral ještě než se začalo a možná se v průběhu sezóny připojí. Roberto Baggio má v bráně Lena, alias největšího prankstra v lize, takže bude celou sezónu trpět. Coutinho 10 je fanoušek Liverpoolu a dobrovolně si teď do týmu naimplementoval Lingarda, čili si asi je taky rád ubližuje. Tady je statistika Lingardových ligových gólů a asistencí za poslední rok a něco. Super hráč do fanty. Ale má i Salaha, Sona, Laporta a Temiho, takže nějaký body mít bude. Blasfemy má Eriksena, Kejna a kluky vyhypovaný v loňské sezóně. Pro mě nečitelný kádr, ale moc mu nevěřím, což nemusí nic znamenat, protože hráči, kterým nevěřím a nechám je na lavičce, pravidelně bodujou. Naproti tomu Rakoit má podle mě nejsilnější tým. Aguero, Mount, Van Dijk, Fraser, Bernardo, Maguire, doplnění potenciálně bodovýma klukama. Když jsem si Rakoita googlil, našel jsem stránku, která má jeden like, což je mimochodem třikrát méně, než má moje stránka. Loser. A pokud ho chcete podpořit cestě za výhrou ve fantě, určitě mu ji olajkujte. I když s ním teda dost pravděpodobně ta stránka vůbec nesouvisí, nevím. Ondisův Draftpunk, který jednomyslně vyhrál anketu o nejvtipnější název týmu v lize, má poměrně silnou zálohu v podobě Pogby, Sterlinga, Richarlisona, asi je Ezila. I obrana není špatná. Útok je taková druhá vlna. Walkers FC, kteří nemají Kyla Walkera. Zajímavý. A pak starý známý Cečko United. Body nechaný na lavici nebo vyhozený na waiver, ale zatím to tak nějak drží finský hrdina Puky, tak snad mu dojde šťáva co nejpozději. Testováme novou rubriku Rozbor s experty. Pozvání přijali Tiger a Mikel. Borci, díky, že jste přišli. Čau. Lidi vás asi neznají po hlase, tak kerej jste kerej. Já jsem Tiger. Tady Mikel. Jak se vám zatím daří ve fantasy v této sezóně? A... No tak relativně je to celkem v pohodě. Moc poslední kolo mě moc nepřekvapilo, no. Kolik máš bodů, jestli bys nám jako řekl? Celkově mám 180. A Mikel, ty jsi na tom jak? Mám 159 bodů a je to overall rank, je to 2 miliony zhruba. Když už teda tě tady máme, tak ty jsi reprezentant, jestli se to tak dá říct. Tiger reprezentaci nějak trochu kritizoval. Jak to tam vypadá? Jako máte spolu nějaký týmový srazí, kde se prostě domlouváte, nebo prostě jen tak stavíte? Ne, žádný srazí neprobíhají. Žádný chat, prostě nic, žádná taktika, jakože třeba ty dneska postavíš Salaha, já postavím Coutinha a... Ne, no, ale já myslím, že takové taktiky ani nemají nějak moc smysl v tomhle. Vy tady máte, tady vás hledám v tabulce, vy jste 68 z 79. Je to možný. A myslíš si třeba, že ti lidi, co byli vybraní, tak Tiger to trochu kritizoval, myslíš, že byli třeba vybraní právem, nebo jestli tam třeba neměli pozvat Tigera místo nich? Tak to je asi otázka spíš na Hortsmana, který to vybíral, ale myslím si, že to vybíral na základě loňských výsledků nebo i dlouhodobějších výsledků a ty asi tomu odpovídali. Tak ty na to máš jaký názor, jestli se můžu zeptat? No těžko říct, no. Jakoby, když se podívám na tabulku v Money League, kde jsou vlastně všech těch pět reprezentantů. Nej, Money League, já bych to přeložil pro neangličtináře, to je liga o peníze, teda. Přesně tak. Tak si zrovna moc dobře nepočínaj. Jo, nechal jsem se slyšet, nebo respektive jsem slyšel, že právě dva z nich už budou používat wildcard. Takže těžko říct, no jako já chápu, jak to Hortsman jakoby skládal. Já myslím, že si to i dokáže obhájit, ale... Myslíš si, že bys teda jako tam měl být, ty? Že jsi tam takhle narovinu? V momentální chvíli bych té reprezentaci asi dost pomohl, protože jsem jakoby nad všema těma pěti momentálně, ale těžko říct, no jakoby je teprve začátek sezóny. Je pravda, jako že jsou jenom tři kola za náma to. Já jsem to jakoby kritizoval hlavně proto, že tam je kantor. Nějak... to taky. Hlavně, že se to strašně moc tutlalo, že jo, a když jsem jakoby s tím vyšel na povrch, tak najednou, že teď bude nábor, nakonec jsem nabral nikdo, jakoby, nabral jsem nakonec, poslední byl Miguel, a uvidíme, jak se jim, jakoby, bude dařit dál, no, jakoby, zatím je to celkem bída z jejich strany, ale snad nás nesklamou, no, Hortsman je právě jeden z těch mála, který si tu fantu celkem vodí, i když to teď to poslední, kola moc nenasvědčuje, no. Ale tak je furt začátek, že jo? Je furt začátek, no. No a Mikele, a to se teda prostě jenom vezmou body všech dohromady a nějak se to zproměruje a to je všechno a z toho vyjde nějaký číslo? Jo, to vlastně sečeš pět hráčů a viděliš to
Jasně, no, takže to je takový, jakože to je sice reprezentace, ale takový dost jako o ničem, ne, nebo... Jako, že je to taková zbytečná soutěž, tohle myslíš? Tak já nevím, no, tak působí to tak, no, tak nevím, no, ale tak mohli byste být trochu vejš, co myslíš? Jo, tak určitě, tak to se, musí to sednout všechno a to půjde. Teďka Miguel vzal wildcard, tak to určitě potahá. A jakože nestává se, že by se si třeba, že bys mu řekl, ty vole, co tam děláš s Lingardem, prostě tě vem si radši tady někoho jiného, nebo že byste si takhle navzájem... Vůbec není žádný chat, nebo v něm možná nejsem akorát, ale nic takovýho. Takže je možný, že třeba chat, jsou všichni čtyři ostatní a ty tam nejseš. Tak to vyloučit nejde. Jo. A no, Horseman s Kanterem určitě nějaký chat má, to je jako... Podle mě je hlavně na Twitteru, no. A tam jsou hlavně teda kluci z Eurofotbalu, anebo je tam někdo mimo? Z Eurofotbalu všichni. Jo, a já jsem si třeba teďka díval, že z celkového českého pořadí je pečeně 12. Tak nezvažovali, že by tam prostě dali pečeního, aby prostě to nějak... právě Horseman tak chtěl udělat, že by bylo 5 lidí akorát z Eurofotbalu. No a tak jako, jak to vidíš celkově, jako z 68. myslíš, že se třeba posunete aspoň do první 30, nebo... Třeba před Ugandu, jestli byste se třeba dostali, nebo... Já si myslím, že se určitě posunuli, když jsme se neposunuli, tak to by bylo docela zklamání. No tak první je Anglie, což jako je takový tak zajímavý, že asi... to odpovídá, jakože... Jako Anglii asi úplně nedáme. Ale třeba třetí Trinidad a Tobago, což je jako je zajímavý. Pak je otázka, jak se to bude, jestli jsou fakt všichni z Trinidadu a Tobaga. Ty jsi třeba neposílal z občanku svoji, jakože jsi z Česka. No, tak je možný, že jsou to prostě nějací jenom jako na černo, jak u nás v Praze. Kandr by tam psal nějaké diskuzi, že to jsou většinou Brazilci. Brazilci? Ale nevím, jak tam no, někde v té F diskuzi to tam psal. Jo, a borci, kdybych se vás teda měl zeptat, jestli draft nebo klasika, tak vím, že Tiger má radši klasiku. Já určitě taky klasiku. Taky klasiku, a můžete třeba říct proč, nebo? Tak ten draft se mi nelíbí, že je vlastně hodně závislý od toho, co si poskládáš na začátku, a pak vlastně už tak jenom čekáš, co uhrají, a na tom waiveru už toho tolik není. No ale tak vím si, že zase teďka ti, co prostě byli dole, podle mě v hodně ligách si nabrali toho Mounta třeba, protože prostě vyplaval, že to bude dobrý hráč. Nebo já nevím, jestli u vás někdo, u nás ho třeba nikdo nedraftoval. A nebo prostě průběžně tam takhle přicházeli hráči, a i ten local, já nevím, jak se čte, prostě ten z Tottenhamu. Jo, tak určitě se dá, ale už není tam těch možností tolik. A pak ještě přijde zimní přestupák a tam je to taky takový, že prostě. No, to čekáš půl roku, že jo. No, tak jako jo, ale. Víc, když pak do té draft ligy chytneš nějakého idiota, nebo víc idiotů. Že jsou jako neaktivní. Třeba Pecika. A jo, takhle, jakože až moc aktivní. No, třeba, že jo. A nebo ti dávají prostě absolutní nabídky, akorát ti tu hru jakoby znepříjemní, tak je to dost naprd, no. No a tady, kde já se dívám, že ty jsi 58. celkově, jestli to sedí. A z kolika? Z 96. A to je fajn. A Mikel, počkej, 38. A ty hraješ ale první ligu, úplně jako extra ligu, jako tu nejvyšší. Jo. Jo, ale víte, kdo je první celkově ze všech jako hráčů a nejvíc? Nějaká Lama, no. Hej, já myslím, že to je dobrý hráč, to je podle mě jako, ale Tiger třeba, proč bys řekl, že ta klasická je lepší? Jakoby určitě ten element tý Money League tomu dodává dost velkou atraktivitu. A hlavně, ono se říká, že prostě máš nějakou danou sestavu a když se ti nedaří, hodíš wildcard a okopčíš všechny sestavy, takže máš na konci ty samý, ale podle mě to tak není. Důležitý jsou tam ty chipy, že jo? Chipy, co to znamená? Chipy, to jsou ty bonusy, no, co jakoby využíváš... Jakože dáváš kapitána správným hráčovi, nebo? No, že dáváš třeba triple kapitána, nebo tam dáváš i bench boost, to znamená, že ti hrajou i hráči z lavičky. No, ale to je jedno na sezonu, ne? Nebo dvě? Nebo... Je to jedno na sezonu, no. Mně se líbí, že máš jakoby větší prostor pro manipulaci s tím týmem. Navíc vlastně hraješ tam s nějakýma... Máš 5 milionů protivníků, tady hraješ proti... No jasně, ale tak jestli ti to třeba nepřestane bavit, že máš 5 milionů protivníků a jsi miliontej a třeba tady jsi, já nevím, ze 450 lidí jsi třeba v 200, tak jestli to v průběhu sezóny prostě neomrzí, že hodně zahraješ už pak, nebo... Jo, tak pak tam máš od toho ty mini ligy, že jo, máš tam, ať už je ta Money League, nebo ty ostatní. A tak ta Money League taky tam, třeba jsi 30. a říkáš si to už jenom, že... No tam je aspoň, když už jsme obhájili ty ceny za ten měsíc, tak si je tam aspoň to, že můžeš bojovat každý ten měsíc. No a nemůže se stát, že prostě někde takový výkuk, že si prostě všechny bonusy nechá na určitý měsíc, že si řekne, že to nikdo jiný nevyužije. Tak tam prostě na frca, jenom aby vyhrál ten měsíční a měl to. Když dáš litr do té soutěže a pak všechno hodíš all in na měsíčního manažera a získáš pětí. Tak je to málo, no. Tak to já to můžu tady spočítat, ale vychází to o 500 horší než pětí. Matika. A každopádně Tiger, jestli teda ještě k té Money League, myslíš, že tam skončíš letos před Kantrem, protože loni, jestli se nepletu, tak si skončil za ním.
Jakoby loni, jako já jsem to moc loni nehrotil, že jo, víš co. Ale... ale tohle kolo, teda tuhle sezonu, jako 100%, jako jestli neskočím před ním, tak už do žádný money league nevstoupím. Jo, takže tohle je takový to slovo, který tam prostě v tom videu zazní určitě. Přesně tak. A Mikle, ty jsi dal nějaký cíl, máš třeba nějakého takového arci nepřítele, jako má tady Tiger Cantra? To asi ne. Ne, tak cíl vyhrát zpátky vklad, to je asi můj jediný. Jo, a počkej, zpátky vklad to musíš být do kolikátýho místa, nebo 5., 6. nebo nějakou měsíční vyhrát a jo, to bude ještě nějaký. Tiger jsem požádal o poslání sestavy. Je to tak. Na ní dívám, tak ty tady třeba nemáš Pukyho, tak ty mu nevěříš, že se rozehraje, nebo prostě... Já jsem ho chtěl přivést původně ještě před tím zápasem proti, teda po tom zápase s Chelsea, páč jsem mu moc nevěřil, no ale moc mě nepotěšil, no, takže... Jakože ještě před sezónou si zdal taktiku, že ho po třetím kole přivedeš, anebo? Ne, jakoby v průběhu těch prvních dvou kol, jo. Jakoby byl dost, jakoby... Jasně, jakože se hodně střílel a říkal si, že proti Chelsea jde na prázdno a pak ho přivedeš. A pak ho přivedu, no, bohužel mu teď myslím dvakrát se zvýšila cena, ale už mám připraveno pár taktik na to další kolo, no. No a tak, pro sebe. To jakože... Tam máš jenom jedno střídání, ne, za kolo, nebo tak? Jako je možnost tý wildcard, anebo prostě půjdu do mínusu jako předchozí kolo, jo, co jsem taky šel. A já jsem se díval, že tam máš prostě v obou sestavách Kinga, Sterlinga a Danka. Mm-hmm. Tak to jsou jako tvoje hvězdy? Jakoby Sterling to je prostě must have po jo. celou tu sezonu. Podle mě on bude bodovat mnohem víc než Sala nebo Mané. Ale četl jsi teďka, že se vyjádřil na Twitteru, že nemůže dávat hat-trick každý zápas, to ti nevadí teda, jo? Jako jestli bude dávat třeba gól a pak asistenci každý zápas, tak se jako zlobit nebudu, no. Jo, a Kingovi teda věříš? Kingovi jsem věřil, ale v blízký době ho asi nechám jít, protože za tu cenu je tam mnohem více asi útočníků, který mají formu. No a díval jsem se, že v draftu tam máš Lena, tak... Jestli bys to mohl nějak objasnit, jakože ty fandíš Arsenalu, ale zas Leno, já nevím, jestli víš, kolik měl loni čistých kont a... Leno tam na mě zbyl, to byl myslím můj druhý pick, první byl myslím Patricio z Wolves, kterýho jsem teď vyměnil za Adriana, který mě taky teď moc nepotěšil. A proč jsi nechal toho Patricio? Těžko říct, no, asi ve mně jakoby zůstaly takový ty arsenalský... Jo, a máš tam z Arsenalu ještě Pepeho, tak Pepe se rozjede, podle mě nebo? Pepe bude si mazat tu Premier League na chleba. Jo, ale zatím jako ještě jakoby, nehrál nějak moc. Tak. Jakoby nehrál nějak extra dobře, ale jakoby z té naší útočný jakoby, části týmu, tak hraje momentálně asi nejlíp. Sice neproměňuje ty šance, ale dokonce teď i jakoby sebevědomího Van Dijka si celkem dává. Je nějaký hráč, nebo třeba, jestli bys mohl jmenovat 3 hráči, kteří jsou podle tebe nejpředsedivanější. Že prostě spousta lidí má, ale že prostě že budou špatní. Že prostě spousta lidí jim věří, že třeba, nevím, že prostě loni zazářili třeba Žota, nebo já nevím kdo. A tím prostě si myslíš, že letos nevyjdou dobře, budou. Tak prvním hráčem, tady budu asi, většina se nebude nesouhlasit, ale první bude Dýně. I když je jakoby na přijímácích, myslím, kope i rohy. Potom, co jsem viděl, jak hraje Everton poslední 3 zápasy, tak si myslím, že ani on sám to nedokáže utáhnout. No ale Dýně má zatím 18 bodů za 3 zápasy, 2 čistý kontejnu asistenci. Jakoby vydařil jsem jeden zápas, myslím, že to bylo to druhý kolo. Jo. Ale podle mě jakoby celek se hrajou fakt jako mizerně, jakoby Sigurdsson na tom hodně jakoby... Sigurdsson myslíš, že byl prostě nahypovaný loni a... Sigurdsson je tež podle mě nahypovaný dost. Hodně lidí ho též vlastní a teď asi bude ta třetí osoba bude podle mě dost kontroverzní. No, bude ale Salah? Podle mě vyhoří Kane. Harry Kane vyhoří podle mě. A to se to je možná ozývá trochu ten Gunner, ne? Nebo stěhá si ten Gunner, ale tak ono se říkalo, že třeba... Harry Kane, že to je one season wonder, pak to byl two season wonder, teďka nevím kolik už sezon jakože dává góly. Nevím, jestli jsi to slyšel, ale teď se zrovna popral. Myslím dneska. Na tréninku? Že se popral na tréninku, že jo? Že tam ta atmoška nebude nic moc. S kým se popral na tréninku? On se popral s Fertongem, myslím. Co neslyšel? Který je právě na odchodu. Ale má 3 zápasy, 2 góly, tak to zase jako... Zase, ale ty góly, jestli si je viděl, to byly, myslím, proti, komu to bylo, proti Aston Villa doma. Že to byly, jakoby, fakt, jakože náchodňáky, zase měl prostě štěstí s tím, kde stál. On je i, jakoby, ve stejné cenové kategorii jako Aubameyang. Jo, a myslím, že Aubameyang bude lepší.
Aubameyang bude podle mě 100% lepší. Já teďka dostávám zprávu z režie, že jsem Kantr dneska nedorazí, což jsem divákům neřekl, že to, že dneska mu to nevyjde. Ale klidně by se příště zapojil i proti tobě v diskuzi. Jako já budu jedině rád. Před chvilkou mi právě komentoval asi dva příspěvky na World Footballu, takže ta diskuze mezi náma bude dost peprná, no. Bude peprná, tak jakoby už se těšíš. Jsem zvědavý jakoby na jeho jakoby výběry, jak vybírá hráče. Podle mě na tom hodně bude stát ten Twitter. Jo, a Mikele, jsi tady ještě, teďka jsem tě dlouho nepustil ke slovu. Jsem tady stále. Ve sporech Counter versus Tiger stojíš na straně Tigera? A nebo reprezentačního spoluhráče? Jako ohledně jakýho sporu? Ohledně... No tak obecně, tak jako jak se na kluky díváš. Jestli máš favorita, nebo jestli jsi takovej neutrální? Taková otázka na tělo, ale asi jsem na straně Tigra spíš. Jsi na straně Tigra? A vy jste asi kámoši, ne? Nebo... Jasně, že jo. Ale samozřejmě Mikel teď hodnotí objektivně, že? Objektivně hodnotí, jo. A tak zas, tam to je reprezentační kámoš, takže zase to je něco jiného. To je pravda, no. A tady se dívám, že John Obiho FC, kapitán Harry Kane, co si o tom myslíš, Tigre? To... Podle mě nejlepší kapitánský picky jsou momentálně Sterling a Salah, jelikož i oni mají za ty jakoby góly jakoby o bod víc, o dva body víc myslím, navíc je tam šance i na čistý konta. Teď se dívám, že se ti obrana docela povedla. 4x jeden bod v draftu, jestli je to ten druhý draft. A pak tady 1+2+2+1+0. To se mně povedlo. Tak ono hlavně čisté konto teďka uhrál kdo, že? Měl tam Aston Villa, pak další Southampton a Newcastle. Málo kdo, no. Já jsem takhle, právě moje obrana vypadá hodně podobně, akorát, že jsem nechal na lavičce Matipa, který měl 9 bodů, což měl víc než všichni mají obranci dohromady s Golmanem. Ale tady máš toho Lundstrama, to je obránce, co hraje v záloze, ne? Máš ho tam jakože s tím, že bude dávat góly, anebo prostě levnej? Jo, no hlavně kombinace toho, že je levnej a zdá se mi jako nejlepší výběr z těchto stojí 4. A díváš se na to, že to je i ofenzivní obránce, co by mohl bodovat. Jo, a teď gól dal, takže. Teďka vlastně jeden gól dal, no. A jestli bys tím mohl třeba říct nějaký svůj pick pro jakože nejpřeceňovější hráče, anebo naopak nejpodceňovější, jestli někdo takový jako. A zase asi nechceš dávat svoje tajné tipy. Tak nejurčitě zatím vím asi Sigurdsona, který asi furt držím v sestavě. Kdo furt jsem ho nedokázal nějak vyměnit, neviděl jsem za koho. Jo. Že ho tam mám tak znouze spíš. A že to strčila i do základu, se dívám, víš, tak... Jo, tak úplně jsem neměl možnosti, no, mám tam Rika, který nehraje, mám tam záložníka Newcastle, Barkleyho jsem nečekal v základu, ten se tam vlastně dostal až na základě toho, že se zranil Pedro. On se zranil Pedro, takže... U rozcvičky. Jo, takže Sigurdssonovi nevěříš a třeba ten Kane jako tomu věří, že zase dal třeba 20 gólů nebo tak. Jo, tak zatím je to pro mě zklamání, ale myslím si, že se rozjede. Teďka má Arsenal, takže tam už... A tak zklamání zazdal 2 góly ze 3 zápasů. No, čekal jsem víc, ale... Jo, a ty fandíš Chelsea a ve sporu Arsenal Tottenham jsi na tom jak? No, většinou fandím Tottenhamu. Wow, ok. Takže jsi ale v tomhle jsi vlastně i proti Tigrovi, i proti Kantrovi. Jo. A ty říkal, že teda nemáš žádnýho arcinepřítele, jakože... Na ne, ne. Ani třeba Petr. Já vycházím s každým. A s Pecikem třeba vycházíš, kdyby ti nabídl trade, tak mu to přijmeš? No jasně. Jo, takže kdyby ti za Sigurdssona třeba dal Lingarda nebo někoho, tak... Hned bych to bral. Hned bys to bral. Jak vy ty hráče scoutujete? Spolíháte na svůj přehled, anebo se díváte na nějaký stránky, třeba Tiger na Twitter, nebo na Huskort, nebo na Eurofotbalu se díváte, kolik ten hráč dal gólu? Jak to jako scoutujete? Scoutuju to tak, že se podívám na rozpis zápasů a podle toho, jako nemám, že bych sledoval nějaký účty na Twitteru, maximálně pak o tom ještě prohodíme nějaký slovo s Tigerem. Protože Tiger je takový kritik Twitteru vlastně, ten kritizuje lidi, co skopírujou informace z Twitteru. Jo, je to tak, no, prostě, ale jakoby, je to tak. No a tak třeba teďka, když porovnáváte, že přišel Trezeguet z turecké ligy, kde střílel góly, pak přišel Trossard z nějaké, já nevím, z francouzské nebo odkud, kde střílel góly, a tak jak si to třeba porovnáte, jako, jestli se mu bude dařit Premier League? Já tyhle hráči moc popravdě neřeším, podle jim dost trvá dlouho, než se jakoby aklimatizují v té lize. Takže ty prostě bereš zavedený značky. Buď dám zavedený značky, anebo prostě ty, co jsou jakoby v úzovkách na vzestupu, no. Že mají prostě parádní formu, třeba jak zmínej Puky, že jo.
Yeah. Mount a takový. No ale před sezónou třeba při tom výběru nebo při draftu to nějak musel řešit. Já jsem před draftem to řešil z části na Redditu. Jo, takže nemáš Twitter, ale zase na Redditu. Jako. Ale převážně jakoby to řešíme právě s Mikelem a s Bonparim. Trollkaku to je. Bonpar je Trollkaku? Trollkaku, no. Ten hraje taky v Money League. Ten, kdyby hrál v Money League loni, tak by skončil druhej, no. A draft hraje? A draft nehraje. Ten hraje čistě jenom klasickou. Ale on není moc aktivní na tom, na chatu. Ne, tak my jsme ho přivedli do Money League jenom čistě. On moc jakoby ani nesleduje eurofotbal. Jo, není jako společenský, že by. No, jakoby je, ale jakoby asi... Nelíbí se mu komunita eurofotbalu, jsou to plně blázni a pitomci. No, jako jestli čte ty příspěvky Pecikovo, tak si jako moc nedivím, no, protože se nám nechce zapojovat do konverzace. Jo, a Mikel ti říkal, že bereš kde ty informace? Třeba ty tam máš, jsem se díval toho Temiho, tam máš, Abraham, jako říkal jsi, že letos bude v Chelsea dobrý, nebo jsi díval na přípravu, anebo jsi prostě... Jo, sledoval jsem ty letní zápasy. No a ty vlastně jsi fanoušek Chelsea, takže tam je to pro tebe jednodušší v tom. A ty tam se dívám, že tam, nevím, jestli tam máš nějakýho, jakože vyloženě... exotiku nějakou hráčskou. Ne, pak jsem sázel na klasický hráče. Až tam to Haydena, což málo kdo asi má. Koho? To Hayden, Isaac. Tak toho mají lidi většinou hlavně kvůli rozpočtu. Že on je levný, jo? Jakože jakoby je levný a zaplní ti tu lavičku a ještě je hrající, tak... Jo, ale jinak tady máš samý osvědčený Mahrez, věříš mu? Jakože letos? No, hlavně potom, co se zranil Sané, tak si myslím, že nějaký body nasbírá. Ještě nás teďka bude Liga mistrů, bude muset rotovat Guardiola, co on má, to, že on má docela rád, takže se dostane do hry. No a ty tam máš Mendyho, tak věříš, že Mendy se prostě uzdraví a pak už se nezraní, nebo jsi ho tam třeba nechal kvůli 10 zápasům, co odehraje? Už docela to zvažu, že ho vyhodím, protože tam mám ještě Frutogena, takže budu muset někoho obětovat. Že vlastně teďka hraješ na tři obránce a jeden z nich je Otamendi, který taky asi jako... Není úplně 100%. Ale myslím si, že Mendy, jak se uzdraví, tak bude dobrý. No jako on je dobrý, ale zase, jestli se uzdraví a jestli se pak zase nezraní, že jo? A to jsem se chtěl zeptat, kolik třeba týdně času věnuješ tomu fantě? Jako dohromady i draft, i klasika, i Money League a všechno. Klasice věnuju tak asi 5x víc času jak draftu. A dohromady to může být takových 25 minut, 20 minut. Pokud nepočítáš sledování nějakých zápasů, highlightů a takový teda. Během týdnu, třeba od pondělí do toho pátku, tak jenom si projedu nějaký ty články, jestli se někdo náhodou nezranil a nějak to jakoby to zatím nehrotím. Hrotím to hodně během víkendu, no. Tam to je jako nejdůležitější asi. Ty, jestli můžu tu zmínit teda, tak ty jsi jediný člověk, který ho znám, který se zranil při fantasy lize. Já si myslím, že jsem sledoval nějaký zápas a myslím, že mi nějaký hráč nedal prázdnou, tak jsem jakoby cuknul a cuknul jsem i s kolenem, no. Jo, a měl já myslím na Eurofootball právě popisoval, že si jel v ruce mobil, že zkontroloval sestavu, nebo něco. No to je to dost možný, no, já si to přesně už nepamatuju, ale je to tak. Do dvou měsíců to už pak bylo v pohodě, no. A oni ti dali jako nějakou ortézu, nebo? No, dali mi ortézu. Jo, a dali ti nějaký, no. Řekli ti, ať jíš jako nějaký GS kontrol, nebo? Čistě ortézu mi dali, protože to nebylo moc vážný, že... Jo, teď... že 2-3 týdny, že to nějak rozchodím, no jako... Prostě lehký zranění při sledování fotbalu to bylo. Potom mě nepotěšily další zápasy. A už si třeba teďka dáváš pozor, že se díváš opatrnějiš, nebo? No, teď si na to dávám pozor, no. Jo. Jsem přivázaný při tom koukání, takže... A Mikel, to by se nic takového nestalo? Jakože... Ještě jsem se nedokázal zranit u sledování. Že se třeba naštval a praštil pěstí do stěny a... Tak to už se stalo, ale tak zranění z toho nemám. Nemá, jakože nebyla ti třeba ruka, jako já vím, že mně se stalo, že jsem byl někdy nasraný při nějakým asi haxbalu a jsem praštilo stěny a pak jsem to měl trochu pochroumaný, tak to... Ne. Ne. Až tak naštvaný jsem asi nebyl. Asi, nebo jestli třeba vy tam máte tam někoho, komu zrušili gol, teďka? Pak přijde VAR a řekne, hele, není to gol. Jo, mně myslím zrovna dunk, že tam zrušili gol. Jako obránce, takže by to bylo za 6 bodů plus třeba nějaký bonus, jo? Jo, to mě dost nastralo, no, jakoby. Ale zase chápu obecně ten VAR, no. A to bylo z offside? Jo, teď rukou, myslím, nebo? Že to byl offside, no, já jsem ten zápas nesledoval, ale viděl jsem, jak mi tam naběhl gol ve fantě. A pak zmizel. A to by si takový něco stalo, Mikel, nebo jak vnímáš ten VAR teďka v té Anglii? No tak teďka, jak byl ten zápas Tottenham proti Newcastlu. Jo, ty máš toho Kanea a kapitána. Tak se tam sledoval vlastně, jak VAR zkoumal ten penaltový zákrok, tak to už jsem myslel, že ta penalta bude. To už jsem se radoval, očekával jsem, ale nakonec teda nebyla, což jsem. To by asi bylo všechno, jestli teda byste něco třeba chtěli zkázat divákům, fanouškům. No Pecikovi bych chtěl zkázat, aby už držel hubu. A že si pro Kantera jdu. A Mikel? Mám vzkaz, že skončím tento rok nad Adíkem.
Nad Tigrem. Nad Tigrem. Jako jo, ještě si můžu. No, no, můžeš, klidně. Tak můžu zkázat Bladeovi, že ať to přestane hrát, že ani draft, ani klasika. Ať radši skončí, ať si netrhá nervy.